Nitro. Dobré ráno. Ale ten už je vám zcela k dispozici. Tak to je to auto vlastní výroby, jo? No, tak trochu. A dneska je čirou náhodou 4. premiéra, prosím. Prosím, načte. Tak co? Jak se cítí tatík po včerejší schůzi? Normálně, proč? A nic. Jak se to auto jmenuje? Tohle? To se musí nějak jmenovat. No, já bych se v autě, který nemá žádný jméno, necítila bezpečná. Aha, tak třeba jak se jmenujete vy? Bohumila. Bohumila Bavorová, Bavorák. To by byla trošku drzost. Tak od Beruška. Jak se vám to líbí? Moc. Jo? A jí? Víš, se to musí líbit. Víš, se to líbí mně. Ale... Zlobí. Nechytá. To není nic, pomůže si. To víte, premiéra je vždycky těžká.